Ej, on porazí Michala, Michal bude tady ládovat další hodinu, tak ne? Michala, 90, pozor. Michal už ani nehráš, že? Budeš putovat. Budeš putovat. Jo, pojďte na to a že to není taková hrůza, že? To by už se pak nechtělo, že? Já jsem neměl motivaci, já jsem šel na kilo, oni měli kolem 20 a 60. Do toho. To dáš. Tak dej co nejvíc. Jo, ještě šel jsem si dát. Ale víš, jak ti bude zítra bolet zubama? Tady to přesně Počkej. Ej, 104 udělám. No tak to už tě hned překoná ty mapa, jo. Dobrou chuť teďka. Dá bych ti ty vole. Liga. On se nakonec si zakouří tam. A Radek je malý, proto kouří starší. No,